Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude opět Minecraft s Kuzbystem, čau. Ahoj. Co budeme dneska dělat? No tak dneska se vydáme do Woodland Mansionu, proto tam je, až máme nějakou šanci přežít třeba v Nedru, když budeme těžit netherity. Přesně tak a? No a pak bych šel třeba prozkoumovat jeskyně nebo něco, to už jsme dlouho nedělali. No můžeme jenom, jestli to Woodland Mansionu nadechneme pak jo, protože jako já můj armor na to není moc dobře dabat. OK. Jako máš všechno, jsi ready. No já nemám jídlo, tak počkej. Já nemám šípy, máš šípy? Jo, 8. Ale počkej, mně by se hodil ten Infinity, kámo. Ale já nemám Infinity asi. Protože jako já se musím podívat domů, než to mám nějaké šípy, protože Kam? mám jako opelugek svině. Nemám žádné šípy. OK, no já nemám to. Já mám power 4 na tom luku. Kam pipa mi tomu. Já power 4, punch, flame a unbreaky. Já potřebuji nějaké to jídlo, počkej. Asi tak vystačím, doufám. OK, tak počkej, jestli to ještě. Já tady mám tak bramboru, prosím se to tady hackám, vole. Tak počkej, jestli to jenom vypeču. Jídlo? Ne, Nějaké dám jídlo. já si vypeču, počkej. Kámo, já mám 1,5 staku. Asi, ne, OK, dobré. Tak počkej, Žera jdeme. dobré. Tak počkej, jestli to tu schovám ještě. A už fakt půjdem, lidi, jo. Mně se když nemám ty šípy. No, mě to taky štve, no. Dobrý. Já mám úplnou- Jseš ready? Já jsem. OK. Sakra, mi to laguje, kámo. Lidi, takže my se vám ozvem, až budeme u toho Woodland Mansionu, takže dáme si nějaký timelapse. OK lidi, takže už jsme tady a snad nechcípnem, no. Budeme se modlit. Že jo? No já ne. Kam co tady to hajdu? Co se tady stalo? Proč hořím to hajdu? Dobrý, ten spolek nás jako že moc nezajímá, nás zajímá jenom ten vrch. Jo. OK. Jako jestli si jdeš vyloženě pro totem, tak ten bývá v těch horních patrech. OK. Knihovnách. OK, Můžou tady, ale knihovny beru, kámo. Knihovny. můžou být tady, Už slyším creepera, no. můžou tady být takové secret místnosti, kde může být diabl, a tady slyším ty pilič, au, to bolí. Hle, může. Kámo, tady je knihoven. Cože? Dvě hápka. Fakt? Neumři. Dobré. Já si kámo vypnu asi ten brightness, počkej. OK. Dobrý. Pacha, ne. Ty vole. Mám problém. Já mám menší problém. Já umřu. Nice. Portneš mě. Já to mám na tom druhém účtu, kámo. Jakože je to přes několik set tisíc bloků, takže já jsem v pích. Tak počkej. Operátora na... Tak... Dej si na Google operátora na tenhle účet. Dej si ho. OK, tak počkej, musím zapnout Google, kámo. Lidi, dejte nám chvilku, jo. OK lidi, takže už jsme zpátky. A musel jsem si dát tady na tenhle účet operátora a pomoct Kuzbystovi. No ale už by to snad mohlo být v pohodě. Hejzle, můj šíp. OK, je tady něco? Ne, že? Dobrý kámo, tak ten vindikátor nám bude dělat problém, jak debil. Bude, no. Ne, já jsem ho našel. Našel jsem ho. No tak to super, že jsi našel. Kde je, vole? Nevím.
mám tu problém s vexama, jo, bacha. Mám ho. Dead. Au, hejzle. Dead. Dobrý, zdrhej. Oni jich musí zdrhnout, kámo, jinak o nich se nezbavíš. Dobrý, teďka musíme na druhou stranu. OK. Jsou tady i nějaké dobré... Počkej, já si vypnu jenom Google. Tak. Jsou tady třeba knihovny, kámo, knihovny se nám určitě hodí. Já už mám 32 nebo kolik. Dobrý, kámo, tak tady můžeš nafarmit knihoven přes asi 5 staků. Dobrý, nahoře. Jo. Ne, tady ten mrd mě mám zabil. Au. On mě zabije ještě, vole, hajzel. Au. Kámo, kdyby tě zabil, já bych tě zabil, kámo. No on bere damage jak svině, kámo. A Oh. na něj štít nefunguje. Kámo, co za atentáty, vole. Další vindikator. Až si prdel, vole, jsem zdrhl creeperovi. Tam? Mhm. Ne, na něj musíš, kámo, naběhnout, jinak jsme v prdeli. Hello. Máš ho? Tam byl creeper. Jo, dobré. Ne. No tam pak dám. OK. Dobrá. Tu jsem. Kámo, ty zvuky? Jo, díky. Já se jdu probernu. Au. Kurva. Pomoc mi. Já mám malo HP. Dobré, straně. Dobrý, zemřel. Počkej, není něco tady v té kočce? Může být. Yes, mám smithing template. Fakt? Nice. Jest tam, chceš jít do oktagonu s creeperem? Asi dobrý, hele. A jak on tady čekáčů na něj? Asi dobrý. Já nevím, jestli v těch zvířatech něco je, kámo. Jakoby, že abych ti řekl na rovinu. No, ale vlnu nechci, to vím. Vlnu máme dost. Vlny máme dost. Tady jsou další knížky. Mám vzít knihovny ještě? Jestli chceš. Kámo, neprozkoumali jsme ani jedný půlku, třeba. Pojdem, vole. Čekej. Pojď si rozděl s creeperem. Dělej, 1v1. OK. Musíš Ty do fo- ringu, ale. Tak ho nalákej a já tam vlezu. No ne, on jde 3, 2, 1, fight. Kdo vyhraje? To bylo jasné, kdo vyhraje. Kdo neviděl nic. Počkej, tady se dá jít nahoru? No, nedá. No dá, vole, tady. Kámo, se fakt furt laguje, kámo. Dobrý, tak řekni, až přijdeš zpátky dolů, jo. Teď jsem vám spadl. Děláš, kurva. Ne, já jsem se šel dál podívat a... Jo, tak tam je díra. Jo. Jsem tam vykopl. Ty jsi šel dolů? Nebo nahoru, nebo kam? Já jsem úplně dole. OK. Má enchantovaný look ten skeleton, vole, co to je? Fakt? Jo, au, kurva. Au, vole. Ale to skeleton bolí? Píče, jsem se z toho zombíka, jak debil. No, kam jsi šel? Jo, vidím tě. Další vindikátor. A další creeper. Amo, kde na to bereš? Jestli reálně jsem tam byl, a malem jsem tam zdechl, ani díval to. Kamo. Alák, bar. Bouchni. Au. On fajtí se skeletonem, čum. A jo? On zabil skeleton. On ho zabil skeleton. A máš ten totem? Au. Jo, mám. Hello. Já jdu do dolního patra, mě se tady nelíbí, ne? Já jdu dolů, jen ať víš. No tak. Jakoby bych šel taky, kdybych mohl. Protože mě se tam fakt jako nahoře nelíbí, já tam umírám furt. Dobrý, kámo, nehraj si, kámo, tady na Robina Hooda, víš co? Kdo? Jo, tady vlastně nic není v těch čestkách. Ten skeleton, kámo. Počkej, a tady jsou takové ty schody, ne? No, takové ty, taková ta místnost, když... Jo, tady toto, no. Mrdám, co se tam prokopu, vole. Mám to hovno tam, jasně. Jo. Hello. Logicky napojí. Dobrý. Ty jsi šel už pryč, že?
Ale tu nic není už, kámo. Ne. To je všechno, mi Ani chceš. Alajové tu nejsou, kámo. Aj, tak to škoda. Kámo, to je ten nejhorší Woodland Mansion, co jsem kdy viděl, třeba. Asi jo, no. Jako NGL. A jo, tady jsou ti flyové, ne? No já tam je. Počkej, ještě možná druhá strana bude trošku jinakší. Dobrý den. Zdravím, dobré dopo. Tu jsme byli, jo. Tak a mám to tady celé bombarduju. Mhm. OK, kovadle nás zdarma, kámo, víš co? Nice. Pičo, Allah Akbar. Fakt? No, Na creepy. neumírej. Ty jsi umřel? Mám 1 HP. Bože. Ale kdybychom s tou viděl ten scénář, kámo. Ty jsi ho neviděl, ale víš, co se stalo? Ne. To bylo asi 6 creeperů, kámo. Z toho Fakt? byl jeden skeleton. Ten creeper vždycky šel za mnou a ten skeleton ho vždycky odpalil ke mně ještě blíž, vole, a mě vyhodil do vzduchu a mě to dalo full damage prostě, kámo. GG. Já jsem vždycky dostal damage na full damage. Ty jsi vždycky dostal damage na full damage. Jo. Aha, OK. Kámo, nic tu není. Počkej, já si dopuchu postel, vole. Jo a jo. A kde je? Já jdu ven. Já už se tam stavím. Počkej, Dejte mi tu postel. Díky. já se podívám ještě nahoru. No to je tam, čekal jsem toho víc. Čekal jsem to aspoň ty ale. Sakra. Kamo, hej, tak já jsem teďka já teďka vypadám za totálního, nevím co ani, kámo, reálně. Ani nevím, kde jsem, byla jsem se ztratil. Ne! Dobrý, kámo. Pojď sem, kam jdeš. Jsem v pohodě. Jsem úplně v celé. Jo, můžeš tam. Já se to budu trochu. Já jsem na střeše. No, já už taky. Dobrý den. Zdravím, zdravím. Tohle se mě počím, to se hodí. Tady je zombík? Jo. Kam to fakt laguje? Čo mlítky zasrané bylo hořím bulíní. Skeleton. Dobrý, kámo, za ten Woodland Mansion byl docela dobrý trash. Jo, no. Kolik máme? Nebo kolik, jak to natáčíme? 20 minut, ty vole. Jsem netrefil ani jeden sheep. To se... OK, tak. Kámo, ten skeleton tady? Ale nevidím. On je tady v rohu. Už není. On tam prostě stál v rohu a točil se, kámo. Nebo jako, skoro se točil. A nice. Byl masina. Asi jo. No, ona se nám teďka asi nejzáživnější cesta bude ta domů, protože jdeme v noci. To je pravda. OK lidi, takže udělám tenhle jump a pak se vám ozveme zase doma a půjdeme třeba prozkoumávat ty jeskyně. OK lidi, takže my už jsme doma, no a co půjdeme dělat teď? Půjdeme do těch jeskyní nebo? Asi můžem. OK. Tak co s tím jedním totemem uděláme?
Nevím. Nevím, no. Někde jsem byl prostě, jo. Tak jako, ty máš jeden totem a já mám jeden, že? No tak někde jsem byl, ne, nadvíš. Jo, OK. Dobré, tak jdem do těch jeskyní. No, teď abychom nějakou našli. No tak já bych šel normálně přes tu naši. Můžeme jít do Ancient City. Zase. Jakoby proč ne, že jo? Jenom jsme byli už, ale. Aha jo, tak to je jedno, že jo. Ale teď už si kámo, já už si teďka si dám, ale asi ten. Wow. Br- Máš nekonečné hitboxy? kámo, počkej. Co jsem si... Prolutili jsme celé to Ancient City. Tak já nevím. Asi jo. Ok. Jsem tu. OK. No, tak Tu brightness změna. Jsem u Ancient City už byl to. fakt? Oh shit. Jo, já čekám. OK. Žiješ. Jo. Že si je kam. Kam jsi zmizel? To je opět dole, že? To je Ancient City. Tady, čau. No, buď můžeme jít do toho tvého, anebo do toho mého, vyber si. Je to opět jedno. To moje je jen do toho blíž. Tak klidně do toho tvého. To moje, totiž hned tady za rohem. Ne, netupíš se spál dolů. Ne. Fko do komentářů pro toho nedopírá. Měl fakt krátký život asi. Kurva. C. Zbyly mi 2 hápka. Nice, gratuluju. No, tak tu jsme asi byli už. Jo. Tak reálně tu je to, že jo, vlna, takže. No to je jasný, kámo. Píš. Dobrý, tak kam jdeme? Tak já nevím, abych třeba to prošel. A šel bych. Au. Jo. A šel bych jakože nějakou jinou jeskyni bych našel. Kolikrát jsme ho vlastně tady vyvolávali? Vardena? Hodněkrát. No, pamatuju si, že v tvojem Ancient City jsme ho vzpomněli třeba 5krát. A jakože tam těch 5 Vardenů jako fakt je. No jo. Počkej, já To to... pamatuju doteď. Kámo, ale jak tady jsou ty vlny ještě furt. No tak kdo by je odstraňoval? Kurva. Já nemám vlnu, ale našel jsem bednu, která možná není otevřená. Tak si nakopej nějakou, nebo prostě to, nebo si vem. Ale já nevím hlavně, kde seš, že jo. Počkej, já jdu taky těžit vlnu. OK, mám už vlnu. Já mám nůžky? Ne, nemám. No, já taky nemám, no, právě. Počkej, Mě se zničily, nebo jsem mi dal do té farmy. počkej, kámo. No, co? To tu tady byly z dřevěné stavby. Jo, Jo? Aha. To ani nevím. asi. Já nevím, jsem teďka našel nějakou bednu, která není obestavěna, takže já se na ně jdu juknout a třeba tam bude nějaký poklad. Sakra, já jsem zapomněl, že nemůžu jíst, kámo, u těch skalk senzorů. OK, kámo, vidím nějaký žebřík, takže jdu k tomu žebříku. To je safe zóna asi. Jo, tady taky vidím žebřík. Jako nechci ti nic slibovat, ale jestli spawnu Vardena, tak já zdrhám, jo. Tak, Tam to na pospas. no, tak já jako taky zdrhám, že jo, tak jako co bych tu robil reálně, víš co? A jestli budeš na druhé straně někde Mongolska, tak to tě sedu. Já se že já se teďka tak možná připadám, že jsem úplně na druhé straně světa. Fakt? Já, kámo, taky nevím, kde jsem reálně. No to do píč. Co je? Mám tady neotevřenou bednu, ale jsou u ní 2 skalk senzory a rovnou ten sneaker, nebo jak se to jmenuje. Shrieker, nebo jak to je? No ten vyvolávač, chápu. Jo, vím, co myslíš, no. OK, nice. No, tady mám bednu, ale jsou tady... Těžím, kámo, ještě vlnu. Ať mám aspoň tak 30 nebo 20. Co je? Nic. Nic. Do prčic. Jo, dobrý. Kámo, bych chtěl to. Teď Co je? nesmí nikdo pustit
zasranej šeríker, nebo je tu Varden. Fakt? Nice, tak ty jsi borec. Já se nemám jako teď dostané, nemám vlnu, kurva, pomoc. A kde seš? Já, ne, dobré, já žiju nějak. Dobrý, takže kámo, kdo teďka spustí Vardena, tak já jdu prostě all in, kámo, zdrhat. No, tak já taky, že jo. Já jsem v takovém tom teďka centrum velkém, já teďka těžím vlnu. U toho portálu, jakoby. No jo. Tak já jsem jakoby, ty jsi asi z přední strany, že? A ne, já jsem z boku. Z boku? Ok, tak počkej. A z jakého? Nebo počkej. Jo, já tě vidím tě, jsem tu. Tady jsem. Já jdu taky těžit. Počkej, ty jsi šel tam z té strany? Jo, já jsem toho obešel celé, takže. No, tam jsem byl a tam jsem mal spavnout toho Vardena. Je tak, aha. Já mám 28, hele. Já si natěžím ještě, ať mám 30. A šel bych úplně někam do prčic, kámo. No já teď jakoby, že mi se tady moc nelíbí, protože jako jeden pokus a už je konec. Tak jdem. Jako to docela, ne, jako to docela dálka se dostat domů. No tak já bych nešel dom, že jo. No ale jako od toho Vardena, jsem to myslel. No. Normálně bych se šel, kam tady je led? Jo, to bývá. Fakt? Aha. Jo, bacha, tady bývají takové nástražné pasti, že na něco šlápneš, tak ono to spustí tu hudbu. Fakt? Jo, audio, notebook, já nevím. Jo, ok. Vidím bednu u portálu. Ok. Se mi to stane osudným, anebo výherným, nevím. Kam, opovaž se to spustit. Jo, já už to, tady jsou ty, já to vidím, kámo. Je tam jedno zlatý jablko, děláš si prdel. Do prdele. Jo. Čau. Dobrý, kámo, já zdrám. Já jsem, kámo. Ach jo. Počkej. Až ho nespawnu. Počkej, spawnul jsem ho, nebo ne? To udělá takový hnusný zvuk. Asi ne. Jakože... Hele. Takový zvuk, že někdo vyleze. To udělá takový zvuk, že vyleze. A pak že ještě takový... Jo, ok, ale cestu už mám, takže pohoda. Jo. Počkej, jdu se podívat tady ještě, co? Ok, našel jsem lavové jezero. Které asi někam vede, hele. Kdybychom si ho spawnul, tak pro mě nic to neznamená, protože já nevím, kde seš. A já nemůžu utíkat, protože bych spawnul asi dalších 5 Vardenů. Aha. Musím najít tam. Jo, my jsme tady to Ancient City celé neprozkoumali. Jdu prčit. Počkej, já si tady musím postavit schody, kámo. Dáváš to? Jo. Ještě? Jo, mám 24, hele. Kámo, to jsou strašný stresy, kámo, tady. Jo, v tom Ancientu, jo. Jako pak nechceš spawnout monstrum, které ti omezí viditelnost a dostat se domů přes celé Ancient City, kde můžeš spawnout dalších 30 Vardnů. Kámo, tady je nějaký poklop. Počkej, tady je nějaký poklop. Poklopu koulíkou. Počkej. Super, další bedna. Skalk sensor, sneaker. Sneaker, já nevím, jak se to jmenuje. Kámo, já se musím zbavit těch tady. No toho se nezbavíš, budete mrtví. Tak to teda zbavím, ty vole. Tak to teda zbavím. Teď jdu hazard jak svině, kámo. Jo? Mám otevřít bednu a jdu ale hazard jak svině teďka. No, nevím. Počkej. Já to udělám. Dej mi chvilku. No ne, 3, 2, 1. Dobrý. Jo. Dal si to v pohodě? Jo, já jsem to obestavil asi 3 kg, mama. Víš jak, já už jsem docela daleko od domu. Jo. Já už nejsem někde
metr od toho, já jsem asi 100 metrů už. Počkej, jakože od Ancient City. No ne, od toho cesty domů, to už není prdel. Jo tak. Já tady fakt jako jedu ty vole, a jestli spawnu Wardena, tak jsem docela v hajzlu. Zdechnu. Já to kámo tady. Víš co tady dělám? Vím. No nevím. Tady dělám kámo Homeland Defense kámo. Já prostě na rovinu vím, že když spawnu Wardena, tak jsem mrtvý, protože nevím kudy má domů. Tak jako já mám cestu, takže je pohoda. Asi, Já jako nevím. asi. Asi pohoda. Já jsem fakt daleko, kámo, jak víně. Už nebo ne? Kámo. Po třetí jsem kámo je vyrušil reálně. Tak poslední pokus. Počkej, očiftni, ale nehýbej se. Já taky očiftnu. No. Vidíš můj nick? Ne, nevidím tvůj nick. Já tě taky nevidím kámo, absolutně. To je dobře, vole, protože jestli kámo jeden z nás spawne Wardena u sebe, tak jsme mrtví u barva. OK, počkej já... Kámo, já jsem úplně v nové části Ancient City. Mám ho spawnout kámo? I na druhé straně, já jsem našel asi nové Ancient City, já nevím. Fakt? Jakože jsi pryč z tohohle Ancient City. No ne, já furt jsem v něm, jenom jsem byl úplně našel jináčí typ. Já chci kámo strašně kámo zakopat do tohohle kamene kámo, strašně tím krumpáčem. Já bych chtěl strašně spawnout toho Wardena, prosím. Žlubu. Nebo ne, kašlu to, jdu pryč. Nemám Takže už... totálně pryč. Jo, nemám už vlnu ani. Nice, jsem venku, kámo, jsem happy. Yes, kámo, konečně. Kámo, tak já už to asi ukončím. No, můžeš vole říct, já se vracím. Já se pomalu a jistě vracím, kámo, asi. Yes, já už Kámo, jsem doma. Let's go. Další díl jdeme na Elitry, Shulkerboxy, jdeme do Proskop. A pak, vole, kámo, jdeme sehnat full netherite ještě v tom díle, stihnem, kámo. Cože? Pak jdeme do ten... No to stihnem, kámo, si piš. OK. Budeme si, kámo, musíme trošku speedrun, jsme trošku za vodou, kámo, reálně nemáme žádné. Pak uděláme nějakou OP Enderman farmu. OK. Za další 2 díly, pak ty vole, prozkoumáme tady to zasrané Ancient City, kde je asi 20 notch Apple dalších. A pak se jdeme stěhovat. OK. Dobré. Plán na tohle. OK, takže slyšeli jste kus Blistův plán. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. No a u dalšího videa někdy. Čau, čau. Čau. S Bohem. Ty vole. Nice. Ježiš. To že nenahráváš ještě. Jo, nahrávám už.